Jsem to já, kdo právě teď vstupuje do vašich obývacích pokojů. Milí televizní diváci, začíná televizní taxík. Jdeme jezdit. Dobrý den. Dobrý den. Můžeme se s vámi svést? Samozřejmě. Dobrý den. Dobrý den. Já vás vítám v televizním taxíku, pánové. Doufám, že se vám tady bude líbit. Takhle, líbit se vám tady bude určitě, když budete správně odpovídat na otázky, které vám budu klást. Líbit se vám tady nebude, když budete odpovídat špatně. Dvakrát mi to nevadí, ale po třetí budu muset zastavit tam, kde zrovna budeme, takový jsou pravidla. Máte ale nápovědu jednu na telefonu a jednou můžete poprosit o radu někoho na ulici. To je, myslím, všechno, co potřebujeme vědět. Jo, kam to bude? Na Štěpánskou bychom chtěli. Jasný. Čemu se při chovu hospodářských zvířat odborně říká inseminace? Ty jsi studoval tu zemědělskou, že? Nenapadá tě něco? Já si myslím, že to je umělé oplodnění a rozmnožování zvířat. To si myslíš ty? Já souhlasím. Já taky souhlasím. Myslíme, že to je umělé oplodnění, rozmnožování zvířat. Přesně tak, je to tak. Ano, potřeboval bych množné číslo. Apačský bojovník. Asi apačští bojovníci. To by mohlo být. No, tak teda apačští bojovníci. Apačští bojovníci jsou správní bojovníci, stateční bojovníci a vám teď vybojovali další 500. Rostlina ostré chuti se ukrývá v následující větě. Dobře poslouchejte. Čekal na děvče s nekonečnou trpělivostí. Není to česnek? Děvče s nekonečnou. Česnek je tam. Rostlina ostré chuti. Je to tak. Ano. S kolika kuželkami se hraje halový sport zvaný bowling? 10, ne? Kolik kuželek je potřeba sejmout? 10. 3, 6. Je jich tam 10. 10 je správná odpověď. Ano. Lehký člun severoamerických indiánů, na něm se používá k pohybu jednostranné pádlo. To bude asi... Kánoe nebo? Kánoe. Kánoe asi kánoe. Jsme pro kánoji. Jsme pro kánoe. I vy? Ano, Jste souhlasím. pro kanoistický? Kanoe je správně. Ano. Co děláte? Studujete, předpokládám. Jo, to teda aspoň já. A co? Já jsem na FELu, na ČVUT. Výborně, co vy? Já jsem dostudoval. Už jste dostudoval? Anglistiku jsem studoval. Aha. Co děláte vy? Já už taky pracuji, dělám ve finančnictví. Které dvě herečky stvárnily dvě hlavní role v americkém filmu Návrat do Cold Mountain? No? Viděli jste to? Já jsem to teda neviděl. Myslím, že tam hrála Nicole Kidmanová. Ty jsi to viděl? Já jsem to viděl někdy, jsem přepínal určitě z programu na program. Vím, že se tam myhnula Kidmanová. Ale ta druhá herečka to je. Tak něco musíme říct, musíte to nějak vyřešit, rozlousknout. Musíme zavolat? Můžeme zavolat, pane Háma? Jasně. Zavoláme Luce. Luci voláme. Ano. Tak, my už máme Nicole Kidman a hledáme tu druhou. Čau Lucko, hele, to mě neuvěříš, my jsme v televizním taxíku a potřebovali bychom se zeptat, jestli byste věděla odpověď na jednu otázku. No, tak povídej. Tak jo, ten film se jmenoval Návrat do Cold Mountain. Návrat do Cold Mountain. Jaký dvě herečky tam hrály? My jsme věděli, že tam hraje Nicole Kidmanová, ale ještě tam má hrát jedna a my právě si můžeme vzpomenout, jestli třeba nevíš. Jak hrála v deníku Bridget Jones? Tak to je ta Renée Zellwegerová, ne? Není to ona? No, myslím, že jo. Jo, Nicole Kidman určitě to tam hrála a jo, to bude... Jo? No paráda. My jsme na tu druhou za boha nemohli přijít. Tak jo. Luci, zdravíme. Zdraví tě pan Háma, Lucko. Tak, Tak díky, měj se. Čau, čau. tak. Tak Lucka říkala, ta, co hrála v deníku Bridget Jonesové. Ta Renée Zellwegerová. Zellweger, ano. To je správná odpověď, pánové. Jak se jmenuje velký rozsáhlý hrad
na okraji brněnské čtvrti Bystrc. Bystrc, To je u brněnský přehrady, to už ne? na severu, že jo? Bystrc. Tak se jmenuje. Jo, Mohlo by to být ve Veří, Veveří by to mohlo být. jestli to je u brněnský přehrady. Hm? Já bych zkusil ve Veří. Životy máme, tak zkusíme Veveří. Je to Veveří. Ano. Paráda. Jak se jmenuje televizní věž v Moskvě, která patří mezi největší stavby na světě? To nevím teda. Ani náhodou. Se můžeme zeptat někoho na ulici určitě. Nějakého postaršího člověka. Můžete? Ano je. Podívejte se. Už jsme tady, Tak dobře. takže si můžete být jistý tím, že o ty prachy nepřijdete, protože máte dostatek životů, i když odpovíte špatně. Tak. Dojeli jsme, jak to je s tím ruským vysílačem. Můžeme se zeptat tady Víme pána to? třeba? Zeptejte se. Pane, Dobrý prosím den. vás, můžeme se zeptat, my jsme v televizním taxiku No a co? na jednu otázku. Jestli bychom se... Schválně, no. Jak se jmenuje televizní věž v Moskvě, nějaká vysoká stavba? Šeremetio, ne, to je to letiště. A já jsem v Moskvě nikdy nebyl, já to asi neznám. No my právě taky ne. No. Nenapadá vás. Ne, tak Díky. Nazdar. Tak. Nápovědy pryč, jak to vyřešíme? Něco vymyslí. Já fakt nemám ani tušení. Nevadí, kluci, je to Netuším. Ostankino. Ostankino, jak Ostankino. bychom přišli. Je to velká moskevská dominanta. Vedli jste si skvěle. Máte 4,5 tisíce. A já vám můžu nabídnout ještě jednu otázku a když na ní správně odpovíte, tak vám dám 9 tisíc. Když na ní odpovíte špatně, nedám vám nic. To rozhodnutí je na vás, anebo si můžete vzít samozřejmě 4,5 a letět. Co myslíte? Já bych bral 4,5. Už ty poslední otázky jsme museli tady se ptát Ano. lidí a stejně jsme to nevěděli. Moc jsme to nedávali, ale zase na druhou stránku, když na to koukám v televizi, tak ty lidi vždycky tam hecují, ale... aby do toho dublu šli, ale jo, tak to nemám, no. Jakože nepůjdem do dublu asi, no. Nebudeme riskovat. Asi budeme riskovat, no. Ne, nevadí, já tomu rozumím, je to vaše rozhodnutí. Tady je 4,5 tisíce, pánové. Prosím, ta otázka by bývala byla zněla. Jak se jmenuje italský ostrov, na kterém se nachází takzvaná modrá jeskyně, neboli Grota Azura? Italský ostrov. Hmm. No, tak to nevíme. To bych mohl typnout, ale jako taky nevím, no. To je Sardinie, Sicílie, No ne, nebo no něco ne, menšího. Že absolutně ne. Na to bychom nepřišli. Tak. Tak to To ještě- jsme rádi, že jsme se takhle rozhodli. Bylo tenkrát na ostrově Capri. Capri je to. Capri je to. Jasný. Chlapi, dobrý, máte peníze, máte 4,5, užijte je ve zdraví, ať se vám poděj. Mějte se hezky, Vy taky. díky za společnost. Mějte se Tak hezky, vám moc krát nashledanou. děkujeme, mějte se, Díky. pane Háman. Ať se daří. Nashledanou. Díky. Nashledanou. Děkujeme. Nashledanou. Ano. A je to šikovný kucí. Ten prostřední vypadal jako ten z bratrů v triku, co se klanějí. Že jo?